Čaute lidi, dneska jsem se připojil tajně na nějakýho týpečka. Vidíte, on to je Čech, to jsem si nevšiml. No, jdeme najít jeho barák. Jo, už asi vidím. Musíme tajně, doufám, že nebude venku. Počkej, jsem nechtěl tady. Počkej, tady jsem já. Jo, tak borec tam jako... tak kámo, borec se zbláznil. Tak tam nemůžu jít, to vím. Tam jít nemůžu, ne před barákem, on si hlídá hele, už. Já jsem tlustý. Dobré, ale přece jenom jsem do toho křoví došel. Úplně nenápadné, že jo? Mimochodem, napište mi do komentářů, jestli se bojíte a dejte like a odběr, nebo vás tohle v noci sežere. Tak. Doufám, že není v obýváku, protože tam si jdu dát spacák. No tak úplně. Ušel. Jak můžete vidět, tak jsem tady fockým týpek. Ještě se neodpojil. Kam šel? Koukám, že je venku. To znamená... Kam to mi neříká, jestli mě nevšiml. On si mě všiml. Jde ho baráku. Já to neumím dělat, tady s tím neumím manipulovat. Už ne. Čekej. Jestli jsem tady. Ale on něco na... Kde má trezor? Co tady dělá? Já se fakt bojím, ten týpeček. Ty si mě nevšimne. Kam, proč ten týpek napsal 230 galon? Kam, nepostižený asi mentál, to je mentálák. To je mentálák. On zmizel. Na chlapečku, stůj, já ti dám dáreček od nějakého borce divného, vůbec nevíš, co v tom je, ale tu máš dáreček. No, dělej, už si vem ten dárek, ty děcko otravný. Dárek. Co jsem to napsal? Já se bojím. Jestli chcete pokračování, tak dejte like a odběr, protože tohle je příšerný.